Hezčí, Vesátko. Hezčí ho. Tak se hodný. Hezčí, Vesátko. Tak hodný. Tak hodný, Vero. Tak hodný. Vero, Vero. Tak hodný. Pojď dolů, trošku dělat. Tak hodný. Tak je dobře. Tak ho ber. Ber ho pěkně. Tak je dobře. Ber si ho. Tak je hodnej. Tak je hodně. Tak je hodnej. Tak je dobře. Tak je dobře. Tak je dobře. Ber si ho. Dobrý, drží si odsud. Dobře hlásí. Není magor. Ber si ho. Tak se ven. Tak je hodnej. Tak je hodnej. Tak je hodnej. Tak je dobře. Tak je dobře. Tak je hodnej. Asi už je poučený. Ber si ho pěkně. Tak je hodnej. Tak je dobře hlas. Hlas ho pěkně. Tak ho hlas pěkně. Tak je hodnej. Tak je hodný. Tak je hodný. Prase v klidu, že si stojí. Už jsem zvyklý. Tak je hodnej. Tak je hodný. To za slinka, hej. Tak je hodnej. Pěkně hlásí. Pěkně hlásí. Já už chtěl cvaknout za to, že? Papírko. Pěkně hlásí. Tak je hodnej. Tak si ven, prase. Tak si prase. Tak si ven. Tak je hodný. Tak je hodný. Tak si prase. Pěkně. Tak je hodný, hodný. Tak je hodný. No na mále, tyjo. Pěkně hlásí. Pěkně hlásí. Pěkně hlásí. Pěkně hlásí. Tak je dobře. Ves ho. Je dobrý, že zahnal tady toto menší kolo. Tak je hodnej. Co to je tak? Páneček nebo botník? To je Baška. Vypadá, no, Baška. Sere na tebe. Už přijde.
si ho pěkně. Veš si, brate. Tak je hodný. Si to mám vyzvat. No tak je dobře. Tak je hodný. Lázal pěkně, lázal pěkně. Lázal pěkně, tak je hodný. Tak je hodný. Tak ho láz pěkně. Tak ho láz pěkně. Jak vysoko najednou začal, nebo to, že? Kde je blídera? Tak ho láz pěkně, tak je hodný. Tak je hodný, ještě budej. To chvíli, já už stačí. Začali teďka tady trochu zasmrdět, že úplně? No, Tak je hodný. tak si vystřel. Tak ho láz pěkně. No veš si, brase. Jak po něm vystartoval. Tak ho láz pěkně. Tak je dobře. Tak je dobře. Tak je dobře. Tím startuje papírku. Já ještě pánku. Stačí. Tak je dobře. A už ho máme. Roky, pojď. Roky. Má to stopnout už?